Čau, tady je Vlasáč a chtěl bych ukázat takové cvičení, které si myslím, že v některých okamžicích vašeho života vám můžou zachránit krk, anebo můžou ukázat, že jste hustý týpek. Jde o to, že pojďme si ukázat nějaké možnosti vytažení meče z pochvy a nějaký drill, kterým toho lze trénovat, zvýšit tu rychlost a být rychlejší než oponent. Těch způsobů, kterým lze vytahovat meč z pochvy, je asi několik. Předpokládejme, že máte meč pověšený přes rameno u pasu a přes pás vlastně máte ještě jeden pásek, kterým ho vlastně fixujete, takže ten meč vlastně jakoby prostě v té pochvě leží, povisí v nějaký poloze. V tom momentu je těch možností několik, zkrátka vytáhnout a sekat. Myslím si, že tohoto není úplně nejrychlejší způsob, vzhledem k tomu, že tam je ten jeden pohyb navíc. Nejlepší je zkrátka vytahovat a rovnou sekat, že jo? Nebo bodat. Myslím si, že těch možností, jak to provést, je asi několik, ale vždycky se, nebo nikdy se jako my neobejdeme bez toho, ani abychom si tu pochu nepřidrželi. Takže je jako dobrý prostě si nějak nastavit do nějaký polohy a s tím už rovnou můžeme sekat a můžeme provést ten sek. Pokud bychom tu pochvu neměli fixovanou vlastně přes pás a není to samozřejmě podmínka a nevypadá, z těch pravděpodobných zdrojů to nevypadá, že by byly ty meče jako přepásaný tímhletím způsobem. Každopádně nám se to jako nějakým způsobem osvědčilo. Tak ten meč vlastně je jakoby volný v té pochvě a my s ním můžeme nějakým způsobem nakládat a můžeme to nějak polohovat. Takže můžeme držet třeba takhle a sekáme. Nebo sekáme, bodáme. Nebo si můžeme dát takhle, řekněme, na pozici třeba na levý rameno a z toho můžeme krásně sekat dolů. Samozřejmě všechno lze provázet jakoby do těch bodů. Případně se můžeme napolohovat prostě nějakým způsobem takhle a z toho můžeme krásně sekat ze spoda. Pokud bychom chtěli provádět sek na jakoby z pravýho ramene, je to taky jako jakoby z té pravé strany, je to samozřejmě taky možnost. Nepřišel jsem zatím na to, jak to udělat rychleji, než tak, že si tu pochvu nakloním nějakým takovým způsobem a tahám to prostě přes hlavu a má to tu razanci, jako když sekáme normálně v duelu nebo v jakýmkoliv boji. Případně existují určitě takové možnosti typu chytnu si meč s pochvou a místo toho, abych chytil meč nějakým standardním způsobem, tak vlastně tu ruku otočím, nejdřív si meč povytáhnu a z toho sekám. Myslím si, že tohle může být velmi rychlý způsob, pokud se nacvičí a pokud se na to zvykne zápěstí. A pak další možnost, kterou můžeme provádět, byť bych ji asi jako nějak nedoporučil a rozhodně vypadá hodně fantastně, ale myslím si, že v některých momentech může být funkční, je, že vlastně meč chytneme úplně reverzně a bodáme. A myslím si, že i tak může jít jakoby o dost funkční a rychlý způsob. Takže teď nějak k tomu drillu. Vyzkoušíme si, kolik vůbec lze provést seků, nebo zkusíme vytvořit 20 seků z pochvy a zatažení asi co nejrychleji. Takže jdeme na to.
hotovo. Takže trvalo nám to zhruba jednu minutu. To vypadá opravdu zajímavě. 20 seků za tu minutu vychází jedna za 3 sekundy. To je, myslím, že velmi, velmi jako příznivý. Samozřejmě nikdy v minulosti byste se nedostali do momentu, že musíte 20krát rychle vytáhnout a zatáhnout meč. Ale myslím si, že to je velmi dobrý drill na to, jak to provést co nejrychleji a jak vlastně, protože velmi často my chybujeme při tom tendování meče do pochvy a mohli jsme to vidět i tady, že se mi to vlastně v některých momentech nepovedlo. Myslím si, že tohle je jako dobrý na nějakou tu jemnou motoriku a naučení se toho, jak vlastně s tím mečem zacházet a jak vlastně by řemeslník měl pracovat se svým nářadím. Myslím si, že i já v tom chybuju, nedělám to správně, ale vždycky se dá zlepšovat, že zkrátka. Takže ještě bych dal nějaký možná třeba doporučení. To asi nejdůležitější doporučení z mé strany je naučit se opravdu asi to nějak jako zautomatizovat to zastrkávání toho meče do pochvy. Samozřejmě ten oční kontakt tam jako bude nebo asi jako musí být vzhledem k tomu, že máte prostě ostrou zbraň a nechcete se poranit do té ruky, kterou jakoby svíráte tu pochvu, nebo tam máte prostě tělo a nechcete ten meč jako poničit, takže spíš tomu jako věnujete ten krátký oční kontakt. A ten bohatě stačí, protože vy vlastně jakoby rychle vytahujete meč a pak se vracíte a teď zastává jakoby ten moment. Řada lidí si myslím, že bude bojovat s tím zandavání meče rychle. A já to třeba osobně dělám tak, myslím si, že lidi, kteří se věnují třeba japonskému šermu, tak v tomhle to budou mít jako bohatou praxi a asi si myslím, že by tomuhle tématu přinesli daleko víc informací. Ale můj způsob, tak jak to vlastně provádím tady při tom, jakoby tom rychlejším sekání, je ten, že přes tu špici si zafixuju nějakým způsobem přicho, tím se vlastně tím jako přestane hejbat a pak už vlastně jenom dochází k tomu kontaktu s tou pochvou, kterou k tomu přisouvám. Pak tam dochází k něčemu takovému, že vlastně vy tím hrotem narazíte na tu pochvu, cedíte tam ten kontakt a v tu chvíli už vlastně jenom zastrkáváte, uvolňujete ten tlak a meče v pochvě. Takže ten pohyb jako může být celkem rychlej. No. Ale myslím si, jakože člověk, který nebo člověk jako raného středověku, který s tím mečem opravdu zacházel denně, tak musel mít neuvěřitelnou průpravu, co se týče tohohle zacházení s mečem a musel být opravdu, opravdu dobrý. Myslím, že k tomuhle se přiblížíme jenom málo, ale lze to a ta cesta za tímhletím poznáváním je samozřejmě fascinující a přináší obohacení. Takže to je z mé strany pro tenhle moment všechno. Díky moc.